pokud chodná, rozdíl je v tom, co se nemá a co se má. Když se skoro nikdo nepozná jeden od druhýho, láme v pohodě hůl, sláva nám. Pohledy zlej, až se má zabití jako se dve. To všechno importovat do Prahy, může nám domů, že dávno není kde brát. To se nám může klidně stát, nic toho nepouká, nic nás už nespasí. Každý s tím posledním zápasí, čím větší vůl, tím víc bodů si přičítá. Sláva nám, pohledy studený, oslova nabití a poslední. Thank you.